Vítám vás ve třetím největším městě okresu Domažlice v Horšovském Týně. Ráda bych vám zde představila k prodeji pěkný byt o dispozici 2+1 se zasklenou lodží v kompletně revitalizovaném panelovém domě. Pojďte se podívat. K bytu můžete vystoupat po schodech či využít zcela nový výtah. Byt se nachází ve druhém patře a je ve velmi pěkném stavu. Součástí obývacího pokoje je vstup na větší zasklenou lodžii směrovanou na západ. Koupelna byla v roce 2014 upravena a vanu nahradil sprchový kout. Byt se nabízí se vším stávajícím vybavením a dále k němu také náleží sklepní prostor. Před domem bylo vybudováno nové parkoviště a i v okolí domu je dostatek místa pro parkování. Byt se nachází v klidné části města, v těsné blízkosti mateřské školy, obchodu s potravinami a také nedalekým, asi 10 minut chůze vzdáleným moderním koupalištěm, které město otevřelo v loňském roce. Zaujal vás byt? Pak mi zavolejte nebo napište. Jmenuji se Jana Krhová, jsem certifikovaná makléřka realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji jak prodej tohoto bytu, tak i případně financování hypotečním úvěrem. Ráda se tu s vámi potkám na prohlídce.